tohle bude těžký úkol. Je to takový trošku upřičený na chlapa. Co si myslíte? Tak ty chlapi prostě taky musí projevovat ty city, že jo, občas. On je úplně jako byl mrtvej. To zpívá tak na půl hubě, jenom občas tak jako z toho vykoukne. Jako si najednou vyjede a zase se vrátí zpátky. Promiň, ale já s tebou končím a odcházím pryč. Tak jdi, jako nebo co? Vy mi chcete říct, tak jdi. Ne, vy máte trpět, máte mi přemlouvat. Jako nejde ti to, dneska ti to fakt ti to nejde. Že Evžene, pojď sem k nám, je potřeba Béru vzít na doučování. A pravá, levá, pravá, levá. Nepustí, dokud to nebude umět. Já nevím. Prostě to je tak skvělý pocit, když člověk jako má tu postel. Sám prosím. Jo, tu vanu. Prostě přijde domů, nikdo tam ho nebuzeruje. Nikdo neprudí. Nikdo nic nechce. Víte, že to máte možná pravdu? To není zase tak úplně blbá představa. Právě. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo? Jenom ty hezký věci.